Čau, děcka, my vás vítáme u třetího tréninku a v dnešním tréninku se podíváme na stojku na hlavě. V dnešním tréninku bude taková malá změna, až vlastně po všechny ostatní tréninky, je, že budou tyhle tréninky trošku rychlejší, takže vždycky si pauzněte video, vyzkoušejte, nebo se nejdřív zhlédněte a potom to běžte vyzkoušet. Takže jdeme na to. Tak jo, na rozehřátí si postavte doma takovou překážkou dráhu na slalom, mějte si třeba pár předmětů na zem, tak jak máme tady. A úplně první se pojďme rozehřat tak, že to prostě obeskáčeme dokola slalom na jeden rozhled. Tam zpátky. A zpátky. To stejné uděláte na druhou nohu. Já už vždycky tam a zpátky, já to ukazuju zrychleně. S nožmo. Zase zpátky, pozdravu. OK, tak jo. Přijďte na čtyři končetiny, jako nějaké zvíře, a jakoby celý slalom tam a zpátky jedete po čtyři. A zase zpátky, pozdravu to stejné. Rozehřátí, tak sice ten slalom dejte víckrát, zase se to třeba sjedte znova, jakoby po skoky, po čtyřech. Můžete třeba mít i tady tomu zajímavou věc, doporučuji všem, třeba takhle krabový. Jo? OK. Tak, teď jsem tady já zase, přejdeme teďka na rozhýbání, budeme potřebovat hlavně hlavu, krk, zapěstí, to jsou asi nejdůležitější věci, co budeme potřebovat. Takže jdu hlavou nahoru dolů. Doleva doprava, ze strany na stranu, teď půlkruhy, půlkruhy vzadu, super, teďka se chytnu, zápěstí rozkroužíme, na druhou stranu, na třetí stranu, na čtvrtou stranu. Dobrý. Teďka trošku lokty. Činky zvedám. Jedna, druhá. Můžu takhle. A teďka si kleknu a trošku dám ještě energii na to zápěstí, jo? Protože tam fakt budeme potřebovat to zápěstí. Takže dám se takhle ruce a dám se nějak před sebe a budu dát takhle dopředu a dozadu, jo? Nemělo by se mi to odlepit, ty zápěstí, jo? Měl to třeba 10x takhle. Dobrý, tak. Tak jo, přejdeme teďka na ty stoje už. Začnem něčím lehkým, ale první věc, co budete potřebovat, tak je něco měkkého pod hlavu. Buď to žněnku, jestli máte. Jestli nemáte, tak můžete nějaký polštář, ale neměl by to být moc velký polštář, jo? Tak to je fakt něco menšího. Třeba tady tohle bych si třeba pod hlavu nedával, jo? To je dost velké. A nebo když fakt nemáte, tak můžete fakt vzít mikinu, poskládat, dát si to na zem a dělat to na té mikině, jo? Takže čistě na vás, jo? Tak jo, vyzkoušíme si první pozici a to je vrána. Určitě znáte, jste možná zkoušeli, že si takhle třepnu, lokty si budu dávat takhle tady pod koleny, pod kolení a tady a budu se snažit tam takhle lehce jako i padat, jo? A snažím se to udržet na těch rukách, jo? A držím, jo? Klidně jenom chvilku a vyzkoušejte třeba 3 minutky, zkuste to vydržet třeba co nejdýl. Jo. 3 minutky to je. Jo, 3 minutky to zkoušejte, nebo 2-3 minutky, je to na vás fakt chviličku, ať trošku rozcvičíte i ty ruce. A druhou pozici můžete zkusit i s tou hlavou, jo. Tady doporučuji jít nejdřív hlavou, šup, tak. A potom si tam dát ty ruce, šup, jo. Počkej, já to ještě ukážu z druhé strany. Kde? Tak,
No, je to vlastně to stejné, akorát si opíráte ještě hlavu. Tak jo, přejdeme na stojku. Důležitá první věc je mít správně položené ruce. Ruce si dám před sebe na šířku ramen. Šířka ramen je tak, že bych ty ruce měl mít přesně pod ramenama. A prsty co nejvíc roztáhnu. A další bod, který tam budem dávat, tak je hlava. Hlava se dává vlastně do trojúhelníku. Jo? Kdo ví, jak vypadá trojúhelník, tak určitě teďka může vidět trojúhelník. Kdybyste spojili čáry tady mezi rukama, tak je to trojúhelník. Kdybych tu hlavu měl moc tady, tak budu padat dopředu, dozadu. Takže hlavu mám někde přibližně tak dvě ruce vepředu, mezi těma rukama. Hlavu pokládáme na tady tuhle část, jo? Tady, úplně na vršek. Představte si, že máte takhle hlavu a takhle dáte ruku, tak tady na tu část dávám hlavu. Nedávám to na čelo ani dozadu, jo? Takže tady, na vršek. OK, teď vám s Davidem ukážeme, jak třeba u toho pojistit, nebo... Mm-hmm. Jo, jestli máte mamku, taťku, což asi máte, nebo babičku, brachu, segru, tak řekněte, ať se vám postaví takhle dozadu, jo? A stojíte přímo za ní, jo? Já tady můžu stát celou dobu a ona, když bude na mě padat, tak já tady stojím, jo? Můžu být klidně i takhle nějak a nějak ji jistit svým tělem, jo? A když ona bude padat, klidně spadne na mě, může se o mě opřít jakkoliv a já nebude padat vlastně dopředu. To je asi nejhorší pad, spadnout dopředu na záda. Pokud jste sami a nikoho nemáte, tak jedna možnost je žiněnka, jestli máte žiněnku a umíte dobře kotou, tak když padáte, tak uděláte kotou, anebo druhá varianta to udělat o stěnu. Tak jo, najdete si doma stěnu, zase dám si ruce, ty ruce si dám takhle před sebe, roztáhnu, hlavu si dám takhle ke stěně a zkouším to tady, jo. Udělám třeba tu vránu a držím, jo. Tak jo, přejdeme na první pozici. První pozice bude taková, že vlastně mám hlavu, tělo, ruce krásně v trojúhelníku tady, šup, šup. A špičky se snažím mít co nejblíž tady rukou. A když už to zvládám, tak si dám vlastně kolena na lokty. Jo? Ty lokty musím mít zpevněné pořádně ruce a držím vlastně v takové upgradeované, vylepšené vrány, jo. Je to fakt jednoduchá pozice a může tam vydržet třeba minutku, dvě. Zkuste teďka vydržet dvě minutky. Tak, každou tu stojku teďka dělejte po každé úplně stejně. Začněte tu pozici, kterou jsme dělali. Takže nohy přijdu, udělám takovou vylepšenou vránu na lokty a další pozice, kterou budeme mít, tak je, že ty kolena spojíme, Kika ukáže a zpevníme bříško. Když to břicho zpevním, tak to bude trošku těžké udržet, ale snažte se to vydržet co nejdýl, aspoň 5 až 10 sekund. Další pozice bude z toho vlastně předešlého zvednout jenom kolena nahoru, nohy jsou pořád skrčené. Tady se může stát, že už budete padat, takže opatrně. Další pozice je z té předešlé pozice narovnat nohy a tady už mám vlastně konečnou pozici. Jinak zopakuju, pěkný trojúhelník, lokty tlačím k sobě, nesmím je mít od sebe, ani ne moc, jo, třeba fakt tlačím k sobě, šup, mám zpevněné břicho pořádně, a vlastně to je asi nejdůležitější věci. Pokud už zvládáte stojku krásně a vydržíte to tam fakt dlouho, máme tady pro vás nějaké pozice, které určitě můžete vyzkoušet. Je to pozice číslo 1 a to je straddle, že dám nohy od sebe. Další pozice může být stack. Stack je, že vlastně jednu nohu dám dopředu, jednu dozadu. Další máme pike. Pike je, že ty nohy vlastně držíme v takovém L-ku, hodně těžké na břicho. Pak můžeme kombinovat straddle pike, jo. Další pozice můžou být třeba ty skrčené, co už jsme dělali. Turecký set můžete udělat, fakt si s tím hrát, jo.
Tak jo. Jenom důležité ještě věci na závěr. Stojka na hlavě mě osobně trvala naučit se třeba 2-3 dny. Nebylo to prostě takhle hned. Musel jsem si k tomu dojít. Jo. Takže komu se nedaří to dělat, tak zkuste fakt kousek po kousku, klidně začínat na těch základních pozicích a postupně to zvyšovat. Jo, nejde to hned. Někomu možná, jo, ale třeba i mě to trvalo 2 dny, myslím, nebo 3. Jo, nezapomeňte, tady toto je zkrácená verze, takže vy nezapomeňte se pořádně rozehřát a pořádně cvičit ty pozice. Přesně tak. Ještě jednou zopakuju, co jsou fakt důležité věci. Trojúhelník správně, to znamená ruce a hlava musí být správně položené, jo? Druhá věc, zpevněné tělo, lokty u sebe. Ne až moc, ale držet lokty u sebe. To je asi nejdůležitější věci, tady ty 2, 3. Ještě jsi říkal tu hlavu? A ta hlava je tady na... Tak jo, tak tohle je asi konec dnešního tréninku. Užívejte zbytek dne, stojkujte a kdybyste náhodou si neviděli rady, tak napište určitě komentář a my vám se budeme snažit to poradit nějak. Ale většinu rad jsme teďka dali a fakt důležité ty 3 věci. Trojúhelník, hlava správně, ruce, lokty u sebe, zpevněné tělo. Tak jo, tak si mějte hezky. Čau.